Krásný den, milí hoteliéři. Dneska se z Perfect Hotel Concept hlásí opět Jiřina Jenčková. A dneska pokračujeme vlastně s tématem, celospolečenským tématem podpory žen vlastně v biznisu, v hospitality biznisu. A jsem velmi ráda, že pozvání do dnešního natáčení přijala prezidentka Business Professional Women Lenka Šťastná. Dobrý den. Leni, moc tě vítám. A není, za mě osobně není povolanější osoby tady v republice, kdo by vůbec měl hovořit na téma, řekněme, rovnosti a rovných příležitostí a rovných podmínek vlastně mezi muži a ženami. A no, samozřejmě není to jenom o tom, abychom tady plakali nad tím, co nám tady se děje legislativně a jinak, ale jak se říká, pomocnou ruku vždycky najdeme na konci svého ramene, že? Určitě. Takže pokusíme se pokračovat v tomto duchu. Pokud je toto jedno z prvních videí, které vlastně s námi vidíte, tak se v krátkosti představíme. Moje jméno je Jiřina Jenčková, já jsem vlastně v oblasti hospitality více než 30 let a i když si mě většina lidí vlastně spojuje s revenue managementem nebo řekněme nejenom vlastně s čísly a řízení tržeb a podobně, ale zhruba asi 15 let se věnuju i osobnostnímu rozvoji a coachingu a mentoringu. A takže vlastně v této oblasti mám i blízko, velmi blízko k tomu, vlastně o čem bude za chviličku hovořit Lenka. A jak je známo, nebo jak asi většina lidí cítí, náš obor je velmi, velmi maskulinní stále a i když se spousta věcí mění a dneska už taky najdete ředitelky v pozicích, tak stále je to ještě velmi, velmi nevyrovnané. My jsme na to konto hovořili v minulém vysílání s Helenkou Dreisaitlovou, kde, když už potom dojde vlastně na ten top management, tak tam, abyste ženu pohledali. A já bych teď velmi ráda představila, pokud teda Lenku neznáte, tak bych ráda představila Lenku Šťastnou. Inženýrka Lenka Šťastná. Co jsme se o Lence dozvěděli? Na LinkedIn máš moc hezky napsáno, realizuji projekty, které posilují postavení žen ve společnosti. Co je úžasné u tebe, že ty vlastně máš i hospitality background, k čemu se dostaneme za chvíli. A BPVčko si zakládala, a to si pamatuju, a víš, proč si to pamatuju? Protože to zakládala v květnu 2009, kdy já jsem oficiálně zakládala svoji firmu, což je vtipný. To jsem mě netušila, že máme vlastně takovýhle vlastně pojítko. A teďka nás taky za chviličku vlastně čeká za 3 dny už 15. ročník Equal Pay Day. Mně se moc líbí, jak to teďka vlastně letos máte nazvaný vlastně Close the Pay Gap, protože ten rozdíl mezi platy vlastně mužů a žen a podotýkám se stejným vzděláním, se stejnou délkou praxe, na stejné pozici, tak vlastně v hodinové sazbě ten rozdíl je, jestli se nepletu, 17%. A v našem oboru je to dokonce 21. Jo, takže ano, není to úplně fér. A co jsem se o tobě ještě dozvěděla, vystudovala si Vysokou školu ekonomickou v Praze, to znamená, máš velmi hluboký ekonomický background. Dlouhá léta si pracovala i v komerční bance, v bankovnictví. Všimla jsem si, že si proběhla i zahraniční vlastně školou v Kolorádu. A potom vlastně od toho května 2009, kdy jsi byla vlastně viceprezidentka a potom vlastně od roku 2010 už vlastně prezidentka Business Professional Women tady v České republice. To je to, co jsem si zjistila já, ale teďka ti velmi ráda předám slovo, jestli by si k sobě řekla divákům a posluchačům něco víc o Lence Šťastné. Kdo je Lenka Šťastná? A jak se žije s jménem Šťastná? Moc děkuji za to obsáhlé představení a nevím, jestli ještě mám toho hodně co dodat, asi moc ne, ale zkusím to. Já jsem moc ráda, že jsem začínala vlastně v podniku, který se tenkrát jmenoval Restaurace Děčín a strávila jsem tam 15 let v různých pozicích, protože jsem tam nastoupila už po střední škole. Tenkrát to byla střední škola společného stravování a já jsem nastoupila vlastně do pozice inspektorky, tenkrát se to jmenovalo inspektorka obtížného sortimentu
A to v reálu znamenalo, že jsme měli nějaký svůj rajon, kde jsme se starali o skupinu teda nějakých restaurací a asi si možná umíte představit, ty, co jste trošku pamětníci, že to bylo zcela, ale zcela o něčem jiném, než je to teď. Nebe a dudy. No, úplná hrůza. Vlastně nejnutnější bylo udržet vlastně ty restaurace v chodu. To znamená, že když vypadl personál, tak jsem tam musela třeba nastoupit já a narážet to pivo, aby všichni důležití hosté té restaurace byli spokojení. Ale z pohledu mě jako ekonoma jsem postupně postupovala, dělala jsem vedoucí plánovacího oddělení a potom jsem se stala teda ekonomem té firmy, což znamenalo v překladu to, že vlastně já jsem tam byla jediná vysokoškolačka v podniku, který, mezi tím jsem teda dokončila tu vysokou školu, tu jsem dělala denně, jako denní studium a podnik mi umožnil teda, že jsem tam pracovala o prázdninách, měla jsem podnikový stipendium a pak jsem teda jako jediná vysokoškolačka v podniku s 2000 zaměstnanci vlastně musela tvořit a přetvářet všechna pravidla a procesy, protože asi možná si trošku pamatujete nebo znáte z filmu, jak asi vypadali úředníci okresního národního výboru, kteří tam byli nějakým způsobem buď zvolení, anebo dosazení, takže vysvětlit jim, že něco říká zákon, bylo dost jako náročný. No, Ale já protože to... vláda lidu, že jo, tady byla. Ano, přesně, byla to vláda lidu. ONV. Já jsem taky Husákovo dítě, ale já si Jo, některé věci taky ještě jo, pamatuju. bylo to opravdu, ale mě to teda strašně moc naučilo. Naučilo mi to jednak jakoby velmi jako experimentovat a vlastně zkoušet, co ten zákon vlastně dovolí, jak si ho můžeme trošku přiohnout k těm našim pravidlům, kterých jsme potřebovali a taky hnedka v okamžiku, kdy bylo možné dávat restaurace do ekonomického pronájmu, tak jsem přesvědčovala vlastně svoje kolegy, ať to zkusí a ti teda potom na tom velmi vydělali, musím říct, a s kamarádím se s nima dodneška, protože ti, co měli ekonomické pronájmy, tak vlastně plynule ty restaurace získali, kdežto ti ostatní museli o ně soutěžit v takzvané malé privatizaci. No a tady jenom jako perličku jsem tam dala, že prostě když už jsem zjistila, že můžeme dělat kde co, tak jsem taky se domluvila s Tuzexem, že uděláme jako v Děčíně v 50-tisícovém městě prodejnu Tuzexu, která široko daleko vlastně v celém jako kraji severočeském tenkrát jako vůbec nic takového nebylo a docela to byla taková jako že legrace. No Možná, možná by bylo a... fajn připomenout dnešním mileniánům. Co to byl Tuzex? Protože spousta lidí dneska už vlastně neví, co to byl Tuzex. Jasně, Tuzex byly prodejny zahraničního zboží, které vlastně normálně na trhu nebyly. Asi představit si, že prodejna drogerie měla jenom výrobky z České republiky v designu České republiky je asi docela už teďko těžký, ale to, že jsme mohli prodávat zahraniční parfémy a zahraniční krémy a dostávali jsme od výrobců taky vzorky, což bylo úplně prostě velká zvláštnost. A samozřejmě měli jsme tam taky bílý zboží, protože pračky byly též jenom české a to ještě se na ně muselo stát anebo uplácet. Tak to se nám všechno podařilo jako do toho Tuzexu dostat. Ona to byla relativně malá prodejna, ale s velkým obratem a točilo se tam tady to zboží, které bylo v normální síti nevídané. A ještě podotknou, že se tam neplatilo Jo. československými korunami. Ano, platilo se takzvanými bony, takže bony a klid, třeba když se podíváte na film, tak vám to ukáže. Prostě bony se prodávaly na černém trhu, protože běžně je za svoji práci dostávali jenom lidi, kteří pracovali v zahraničí, anebo kteří dostávali ty peníze od nějakých svých příbuzných ze zahraničí, tak ti potom mohli nakupovat tohle zboží. Asi s filozofií teda, aby neměli potřebu si ho jet koupit do zahraničí, nebo nevím. Ale jako takzvaných vexláků s tuzexovými bony kolem prodejen Tuzexu byla celá řada a to bylo jakoby docela jiný svět, bych řekla.
No a moje teda, můj konec vlastně v restauracích nastal právě jako s privatizací, protože jak zaměstnanci si mě poté zvolili, abych řídila ten podnik, protože už nebylo potřeba, aby nás řídil někdo z lidu, teda to znamená jako bez vzdělání při vší úctě. Ale já jsem teda měla opravdu jako malé děti a tady my jsme, já jsem z Děčína, taky tady k vám mluvím z Děčína a k nám přiléhá Hřensko, které v té době bylo velmi populární. Tady ho mám 7 kilometrů od svého domu. A pánové se rozhodli, že chtějí mít ty hotely v tom Hřensku a tak se tam jako různě stříleli dokonce. Bylo tam několik jako mrtvých a dělali se tam velmi nekalé věci kolem toho získání tady těch nemovitostí a já jsem se rozhodla, že prostě tady to riziko podstupovat nechci. Bavíme se o A divokých devadesátkách, ano, bavíme se o divokých kde pravdou je, že 90. spousta dnešních vlastně podnikatelů položila svůj finanční základ právě v té době, Ano. A ale k já tomu jsem už se se radši teda asi nebudeme rozhodla, že už vracet. to jako ani nechci, že se toho nechci účastnit. A navíc teda samozřejmě posléze teda se 10 let ten podnik jakoby rozpouštěl, aby se zlikvidoval, což dělala moje náměstkyně posléze, ale pro mě to takováhle věc jako není. Já potřebuji jít dopředu a potřebuji tu změnu a potřebuji prostě dělat něco novýho a tak jsem se rozhodla, že to změním. No No a a pak teda. nastoupila si do bankovnictví. Ano, a to byla taky taková jakoby zajímavá věc, protože já jsem teda vlastně takový ten přerod z těch restaurací do bankovnictví udělala tak, že jsem začala provozovat kurzy pro začínající podnikatele, protože jak jsme právě dělali ty ekonomické pronájmy, tak samozřejmě ten, kdo už měl v pronájmu tu restauraci, tak si musel taky dělat účetnictví a musel se naučit prostě všechny ty nové předpisy, které byly potřeba. A protože já jsem to teda potřebovala pro tu svoji práci, jak jsem říkala, uměla jsem přetvářet nebo vysvětlovat si ty zákony, tak jsem začala školit vlastně podnikatele, abych je naučila to, co jsem asi tak uměla o jednu stránku před nima. Měla jsem spoustu teda kamarádů a spolužáků, kteří nastoupili na ta ministerstva, když tam mohli konečně nastoupit jako lidi vzdělaný. A tak oni mi prostě byli nápomocní a já jsem dělala jako po večerech vlastně celou řadu kurzů a pak za mnou přišli vlastně z banky, jestli bych nebyla tak hodná, nenaučila jejich úvěráře účetnictví nový, jestli bych je nenaučila prostě trošku to podnikání, to se musím smát, protože, jak říkám, uměla jsem to asi tak jako o 3 řádky jako dřív, než to uměly ty ostatní. Lení, ty se ale moc podceňuješ, víš, to jako sleduju další dobu. Nicméně, ne, mě to jako by hrozně bavilo a musím říct, že jako když mi relativně nedávno tady naproti jako paní účetní řekla, která vede účetní firmu, že všechno, s čím teď pracuje, se naučila ode mě, tak jsem teda omdlela. Protože jestli od té doby se teda nenaučila nic nového, tak to Tak je to vlastně trošku nevím smutný, vůbec, že? tak je to docela hodně Ale že smutný, já tady ale... to taky vlastně slýchám od bývalých kolegů, kolegyň, ale to nic, to už není No, no dejte. jasně. No takže prostě takovej byl jakoby ten můj přerod. A protože to byly ty divoký devadesátky, tak vlastně i pak ten můj nástup a ta kariéra v bance byla poměrně rychlá, protože jsem nastoupila teda v srpnu 91 a už od roku 92 jsem tady řídila tu pobočku v Děčíně, protože se tady udály prostě nějaké věci kolem směnáren na hranicích a bylo potřeba prostě vyměnit ty lidi, kteří zneužívali ten systém. A protože taky začínala, byla měnová odluka a já jsem si teda na té měnové odluce, což bylo rozdělení našich peněz mezi Čechy a Slováky, tak jsem si jakoby vydobila docela ostruhy, protože jsem, myslím si, že organizačně schopná, takže já jsem tady organizovala kolkování peněz a sbírání a rozvážení peněz pro 3 okresy. A když teda poté prostě to dopadlo dobře, nic se nám nestratilo, nic nám neukradli, tak skoro bych řekla, že bez výběrového řízení, i když tam výběrové řízení teda nějaký bylo, ale relativně lehce jsem se stala teda ředitelkou té pobočky. No, ale jako o bankovnictví jako takovým jsem nevěděla skoro vůbec nic, takže nezbylo, než začít zase znova
studovat, takže dělala jsem 3letý postgraduál teda v tom Colorédu. Dělala jsem ještě jeden postgraduál taky v Americe a v Delaware a taky jsem studovala teda v Anglii, hlavně investiční bankovnictví, protože o tom jsme tady nevěděli, ale fakt jakoby vůbec nic, takže bylo potřeba si to vzdělání doplnit a pak jsem ještě dělala dva postgraduály taky na VŠE, ale ty byly v porovnání tady s tím studiem jako relativně jakoby lehký, protože tady ty školy bankovní v Americe jsou udělané tak, že jsou prostě, vás tam zařadí podle toho, v jaký pozici vlastně v bance jste. A protože já jsem v tu dobu řídila vlastně 800 lidí jako na pobočce a v expoziturách, tak oni si mysleli, že vlastně jakoby řídím celou banku, protože my jsme ještě nebyli centralizovaní a tak, takže já jsem byla se samýma generálníma ředitelama těch různých jako menších bank, které tam fungovaly a byl to teda fakt docela zážitek. A máš z toho kontakty do No. dneška? Mám z toho jako některé kontakty, mám jakoby do dneška, jako vždycky, když se jakoby něco děje, tak se jakoby hodně ozývají. Teď, když začala válka na Ukrajině, tak zase jako z jejich pohledu je to strašně jakoby blízko nás, takže mě úplně dojímají jakoby ty jejich jako obavy, jestli se cítíme bezpečně tady a jak to vlastně je, což vlastně potažmo si říkám, že dává jakoby velký pocit jako sounáležitosti vlastně nás a některých těch lidí v USA. Ale jinak já už jsem teda věku vyššího, jak vidno, tak řada z nich už samozřejmě odešla do důchodu a už v bankovnictví nepracují, ale ono se to stalo už i mnohem dřív, protože právě ta bankovní krize v roce 2008 jako zlikvidovala celou řadu bank, které úplně skončily. A musím říct, že někteří mí spolužáci z té doby jako dopadli poměrně špatně, protože ta krize taky jako smazala celou řadu jako jejich úspor, který si jako chystali řadu let a někteří z nich museli teda už i ve vyšším věku nastoupit zpátky někam do práce, aby měli teda na živobytí. To byla velká krize, ale to je trošku jiný téma. Ono nás se to tolik netklo. Tam zase Ano, byla ano. výhoda v tom, že ještě nejsme na euru, což teďka zase bylo přesně opačně. No, v každém případě, jak se říká, všechno špatný pro něco dobrý. A ta minu, i když já jsem to tady v Čechách vnímala spíš jako recesi, než úplně jako krizi, ale jako chápu, že zrovna speciálně právě v Americe to byla úplně jako jiná pohádka. Ale tam vlastně přišel ten další, vlastně ten třetí zlom, ten zásadní, kde jsi naskočila do nezisku. No, tak to je taky tak, jako tak, jak jsi to říkala na začátku, tak bankovnictví samozřejmě je též jako dominantou mužů, protože samozřejmě peníze, se kterými se tam pracuje, znamenají nějakou moc. A ještě teda, když vemu, že já jsem skončila už v roce 2008 právě, tak v tu dobu nebyla ani jedna jediná žena ve vedení jako žádné banky. Bylo velmi, prostě nebyly tam vlastně v těch vedoucích pozicích vůbec vidět. A jako takovým tím impulzem, který byly právě zrovna ty platy, kdy za rok 2008 vyšla první statistika toho, jaké jsou rozdíly v platech mužů a žen, protože jak známo, tady u nás se o platech jako nemluví a tenkrát to bylo i velmi zakázané, takže ani v rodině vlastně se nevědělo, kolik kdo bere. A já jsem prostě zjistila z té statistiky, že v bankovnictví nebo ve finančnictví obecně je rozdíl víc jak 40% v platech mužů a žen. Na A stejných pozicích, se stejným vzděláním, se stejnýma zkušenostmi. ne, ono to tak jako úplně není. Jo. Jako tady ty statistiky, které jsou nějaký průměry. Takže ono třeba zrovna, když to vysvětlím na tom bankovnictví, tak když si vezmete jakoby detail, tak já jsem řídila pobočky, tak jsou pobočky, kde pracují 4 lidi a jsou pobočky, kde pracuje 50 lidí. Jasně. Ale jakoby ve statistice ředitel pobočky je jeden ředitel pobočky. A samozřejmě, že je úplně jasný, že ten nebo ta, která většinou na těch menších pracují ženy, takže ta, která pracuje na té malé pobočce, i když vlastně v podstatě dělá většinu povinností i té velké pobočky, tak bere ale nižší plat než ten, kdo řídí 50 lidí
na pobočce velký, oni už teď asi úplně tak velký pobočky ani nejsou teda, ale tak třeba 30 lidí na pobočce, tak potom jakoby statisticky tam vzniká takovýhle rozdíl, ale je samozřejmě otázkou, proč teda vlastně ženy jsou na těch malých pobočkách a nejsou prostě na těch velkých. Pokud by to bylo normálně promixované, jak by prostě si normální člověk představoval, že to bude podle schopností, to znamená, že tam budou prostě i ženy, tak by k takovýmhle velkým rozdílům rozhodně jako nedocházelo. To znamená, tam už vlastně byly vidět to, že vlastně ty ženy nedostávaly stejnou míru příležitosti, Ano. pravděpodobně na základě nějakého předsudku v rámci genderu nebo Ano. čehokoliv jiného. Ano. No a protože já jsem teda vlastně jako obchodnice vlastně vzděláním a protože jsem jako mám ráda lidi, takže jsem taková networkerka, tak mi přišlo jako velmi zajímavý to nějak všechny tyhle moje koníčky, když to řeknu, spojit. A hledala jsem, jak to udělat, protože tady už tenkrát byly nějaké ženské organizace, ale mně to přišlo jako málo. Říkala jsem si, že je potřeba se prostě poučit ve světě, jak se to ve světě dělá, co tam ty ženy mají jakoby za svoje priority a jak prostě s tím pracují. A tak jsem hledala vlastně organizaci světového významu teda a našla jsem Business and Professional Women International. Teprve posléze, když už jsme jako probíhali tím přístupovým řízením, jsem zjistila, že zakládající členkou téhle organizace v roce 1930 byla taky česká senátorka Františka Plamínková, ale u nás se na to nějak jaksi pozapomnělo a já jsem úplně zírala, když jsem prostě viděla ty historické fotky a ona tam byla jako viceprezidentka vlastně té organizace, tak ještě navíc máme vlastně na co navazovat, což ale jako fakt přiznávám, že jsem zjistila až později. Nejdřív mi přišlo hrozně fajn, že se přidáme k organizaci, která má jednak takovou historii, jednak je velmi jakoby strukturovaná, má celou řadu různých projektů, má volené zástupce v různých institucích, má poradní hlasy, jako ať už v OSN a nebo v Evropské unii. Takže je tam určitě velký zdroj inspirace, jak to dělat demokraticky, jak prostě ženy podpořit tak, aby jim to jako sloužilo a přitom teda jednoznačně není to vůbec nic proti mužům. Naopak moje časté heslo je, že společnost se na ženy a na muže nedělí, ale společnost se z nich skládá, takže jsme partnery určitě a já bych moc ráda, aby s touhle vizí jsme vlastně v té organizaci postupovali. Jsem moc ráda, že přesně tato věta zazněla, protože i já bych byla velmi nerada, aby tyto videa byly chápané právě přesně tím způsobem, jaký jsi zmínila, protože tak to rozhodně není. Jo? Není to nic, co by nás mělo rozdělovat a naopak, co by nás mělo spojovat, protože společně to i čísla vlastně ukazují jasně, prostě to funguje líp. Určitě jako všechny jako statistiky a různý výzkumy ukazují, že když prostě dostaneme, když vidíme názory jako různorodé, tak to všechno jakoby směřuje k nějakému lepšímu výsledku. A já myslím si, že trošku jako se společnost v tomhle mění a že tomu začíná rozumět, že ta diverzita vlastně názorů i všeho je fajn. To, co se jenom mění z mého pohledu jako hodně pomalu, je právě to, že máme tak málo žen v těch hlavních rozhodovacích pozicích. A to je vlastně pro nás teď jako důležitý téma, abychom jednak teda vysvětlili, že je potřeba, že nám trošku vytvořit jako jiné podmínky pro tu práci, protože celý ten biznis za všechny ty roky předtím byl postaven prostě na potřebách a požadavcích mužů a teď je potřeba do toho trošku šahnout a trošku to změnit. Pravdou No je, a protože vlastně těm mužům, hlavně ty ženy, dělaly ty podmínky, aby mohly dělat to, co dělat mají. A přesně nám tak. tyhle ty podmínky nikdo nedělá a nedělal, jo. Přesně tak. Takže my Takže nechci tady potřebujeme. opakovat takový to kliše, že žena musí prokázat dvoj, tří, čtyřnásobný vlastně výkony, než vlastně získá, řekněme, přiměřeně podobný, třeba podobnou pozici, podobný plat a podobně, podobnou moc nebo
A úplně to nemám ráda, ale řekněme podobný třeba rozhodovací možnosti a tak dále jako muži, tak tohle to je ten základní jako rozdíl, který tam teďka hodně vlastně nefunguje. No, přesně tak. A myslím si, že je to i škoda jakoby z pohledu biznesu, protože jako jsou zase různý propočty, že jo, že když se tam vloží ty názory žen anebo i jiných teda jakoby skupin, tak je to dobrý pro obchod, jako je prostě porozumění zákazníkům a jejich potřebám prostě taky je potřeba jako řešit a ty různé názory si myslím, že můžou přinést jenom užitek všem a není to na úkor někoho jako vůbec. No. Samozřejmě business and professional women není jenom BPVčko, ale vy vlastně od roku 2010 tady vedete velkou kampaň, která už má velkou tradici. Letos máte 15. ročník Equal Pay Day. Pardon, teď už jsem se zamotala já. Prostě EPDčko, Equal Pay Day. A No, co se tak. tam vlastně daří díky tomu Equal Pay Day? Protože když to můžeš sledovat takhle vlastně za těch 15 let, říká, že vlastně na začátku, když vyšla vůbec jako první statistika v roce 2008, že vlastně třeba ten rozdíl právě konkrétně třeba v bankovnictví na těch stejných pozicích, řekněme, těch ředitelských byl třeba 40%. Dneska se tady bavíme o nějakém prostě průměru, řekněme, těch 17,5. Jak si na tom vlastně v tom horizontu, v tom, jak jsme vlastně časem šli, jak si na tom vlastně stojíme my jako Česká republika? Zlepšujeme se, zhoršujeme se? Co se vlastně jako obecně děje a co tam třeba vnímáš jako ty vlivy? Tak já jsem hrozně ráda, že vlastně ta kampaň určitě teda přispěla k tomu, že každý vlastně nebo lidé, které to zajímá, vědí, že tady ten rozdíl vlastně je. Protože když jsme začínali, tak mi to nikdo nechtěl věřit a každý, zejména ženy, říkali, že jich se to jako vůbec netýká. A vysvětlování, že když máme rozdíl, tenkrát bylo 26,9 desetin% obecně, jako je prostě statistika, která vychází jako z reálných čísel, tak bylo jako velmi obtížné, bylo to velmi obtížné jako několik dalších let. Ale je dobrá zpráva to, že nejenom jako, že o tom víme, ale že se taky posouváme, protože před těmi 15 lety jsme byli na předposledním místě v Evropě, za námi bylo už jenom Estonsko. Teď ne, že bychom byli teda někde na předních pozicích, to nejsme, ale přece jenom už se trošku blížíme tomu průměru Evropské unie, který je apropo teda 13%. Takže teď se některé další země dostaly jako za nás, protože jdou pomaleji. Ale špatná zpráva je, že v porovnání s loňským rokem jsme se zhoršili. V loni bylo 16,4 a teď máme teda 17,7. Podle toho, z které statistiky zrovna vycházíme. A ty vlivy vlastně na to jsou bohužel jako takové, že my máme pořád jako velmi feminizovaná některá odvětví. A v těch feminizovaných odvětvích navíc teda fungují takzvané skleněné výtahy. To znamená, že když už nějaký muž pracuje v téhle feminizovaném odvětví, tak se relativně rychle dostává nahoru, právě proto, že tady funguje ten stereotyp, že v rozhodovací roli má být muž. A nebo taky někdy ty ženy jako nejsou dostatečně vlastně sebevědomé a asertivní, aby se o tu pozici ucházely, což je vlastně zase další naše role, abychom jednak ukazovali ženské vzory, abychom ukazovali ty, které to dělají a kterým to dobře jde, jakože to dobře jde a umí si prostě ten čas jako zorganizovat tak, aby byly dobré v téhle práci a takových žen teda naštěstí přibývá. A druhou věcí je podporovat vlastně to vzdělávání, to znamená jednak odborné vzdělávání, ale spíš asi ty takzvané soft skills, aby ženy získávaly dostatečné sebevědomí a prostě pracovaly jakoby na sobě v tomhle smyslu, aby tyhle svoje vlastnosti si upevnily a ty jim jsou potom také dobré v těch vedoucích pozicích. Leni, díky moc za tyhle ty dva body, protože to je přesně ten důvod, proč jsem vlastně došla k rozhodnutí začít vlastně točit tyhle ty videa. Protože jednak přesně s těmito ženami pracuji prostě mnoho let.
A to největší, tam není problém ve vzdělávání. Jako 50 na 50 zhruba, nebo 51 ku 49 je vysokoškoláček vůči vysokoškolákům. Tady není rozhodně to téma. Největší vlastně propad nastává, kdy žena nastoupí vysokoškolačka na rodičovskou dovolenou nebo na mateřskou a potom tam vlastně je ten obrovský jakoby propad. A já jsem se musela úplně smát, když jsem potom viděla přesně teďka my, jak jsme ty silný ročníky, tak vlastně mnoho žen to vlastně začalo řešit tak, protože pochopili, že třeba s jedním, s dvěma, třema, čtyřma dětma se potom těžko asi vrátí do těch top pozic, když už se na ty pozice dostali. A začali zakládat vlastně, šli na IČO nebo šli zakládat vlastně jakoby svoje firmy, protože to viděli jakoby jediný východisko. Já mám třeba osobní zkušenost v tomto ohledu přímo jako z mýho oboru, nebudu jmenovat kdy, kde, jak, ale prostě jsem se dozvěděla přímo z úst ředitele hotelu, byl to cizinec, dokonce cizinec, což teda mě jako fascinovalo ještě víc, když jsem se dozvěděla, ty jsi přece vdaná na ředitelskou pozici, prostě jako nemůžeš, budeš mít brzy děti. My jsme měli děti 6 let po svatbě. Ale mezi tím se tam vystřídali tři nebo čtyři obchodní ředitele asi po 3 nebo 4 měsících, další dva rezidenční manažeři a šlo to prostě úplně jako do háje a já jsem tenkrát došla prostě k tomu, že jediná cesta je prostě odchod, protože jsem to tam znovu už nechtěla jakoby postavit na nohy, protože jsem z toho fakt už po těch letech byla taky unavená. A vlastně tu energii, kterou to vlastně jako vkládáš 4 roky, tak vlastně žádná energie nechodila zpátky. Jo? Takže tak. A teď jsem se musela smát po druhý, protože běželo asi možná i v kontextu toho, že teďka běží i kampaň na EPDčko, tak proběhlo teďka rádiem, jsem slyšela, že ženy mají prostě o pětinu jakoby v průměru nižší platy na stejných pozicích, ale hnedka přispěchali s informací, že vyrostl počet žen investorek, kterých původně bylo 5% a dnes jich je jako 40%, jo. A to jsem si říkala, aha, takže to je podobná berlička, jako se tamhle stát holedbal nad tím, jak nám roste ta podnikatelská základna, ale už se nešli podívat vlastně na to B, nebo to neřekli do éteru, kdo teda vlastně je tou novou podnikatelskou základnou. A teď jsem se musela smát u toho počtu těch investorek. Pro boha, kolik je tady jako investorů v republice, kdo si opravdu může říct, jako že je investor? To se bavíme o jednotkách kusů, takže tam potom samozřejmě, pokud se bavíme, že... Ale to je to, co lidi jako neslyší. Oni slyší, wow, bylo 5% žen, teď jich je 40%, to je pecka, daří se nám dobře. Jo, že zase už tam není to B. A pravdou je, že lidi, jak jako konzumují rychle ty informace, nedomýšlejí vlastně ty detaily, nebo se nad tím vůbec nepozastaví, tak si řeknou, tak co chtějí, jako, tak sice mají o 20% nižší jako platy, ale hele, teď se jim daří, teď jsou z nich investorky. Jo? Předtím to byly podnikatelky, teď jsou to investorky. Co Jo, ti to tady to lení? He? Určitě jsi to slyšela taky. jo, určitě jako tady to zkreslování vlastně je docela jakoby velká legrace, ale takhle, já si myslím, že situace se prostě jakoby zlepšuje, to zase ne, že ne, jenom je problém ten, že ostatní země prostě v tom jedou jako rychleji a my jako v celé řadě věcí zaostáváme a hlavně si myslíme, že to nepotřebuje žádný speciální řešení. Ale jsou třeba země, kde podpora podnikatelek začínajících je opravdu jakoby velká, jako tou třeba pro mě jakoby vzorovou zemí je Irsko, kde opravdu jako podporují malé podnikatelky a jako ukazují je, berou je sebou třeba na zahraniční mise. Tady místní ambasády je podporují. My ostatně jako na naší konferenci, teda Equal Pay Day, budeme mít Soniu DC, která je matka 5 dětí a majitelka vlastně teď už globální firmy. A tam já jsem se s ní seznámila vlastně na půdě irského velvyslance, který jsem přivezl v době, kdy ona vstupovala na český trh a vlastně takhle jakoby nenápadně jí tím jakoby podpořil. No a tady to podnikání jako žen v prekární situaci je prostě velikánský téma, kdy na jednu stranu kritizujeme švarc systém a na druhou stranu prostě vlastně nic pro to neděláme, aby se nestávalo to, že ženy přecházejí vlastně plynule ze zaměstnání do podnikání proto, že nejsou schopni vlastně si to vyřešit, tu flexibilitu, kterou potřebují. No Tak a ona ta tady... flexibilita se samozřejmě netýká jenom toho období, kdy ta žena má ty děti.
A i když samozřejmě už jsou dneska podpořený i jako obecní rodičovský dovolený, že i muži třeba mají možnost, protože ono je to těžké i pro ty muže, i oni musí volit jako mezi tím, že vlastně tam už je to jasně daný, tak ty prostě jdi, vydělávej ty peníze, starej se o tu rodinu a ty prostě si tady jako sedni, prostě stoupni ke sporáku a prostě starej se tady o tu rodinu a o ty děti, jo. A mně se jako v tomhle tom nesmírně líbí ten holandský model, kde vlastně mají možnost oba vlastně v tom páru, v okamžiku, kdy mají to dítě, prostě naběhnout na zkrácený úvazky, kterých tady u nás je teda extrémně málo v kontextu celé Evropy. V tom jsme jedni z nejhorších, absolutně. Neexistují sdílené pozice a tak dále a tak dále. Ale druhá věc je v tom, že samozřejmě v tom Holandsku se s těma dvěma polovičníma úvazkama taky uživí. Což je další téma, který zase u nás jakoby, takže to vlastně ani jedna z podmínek vlastně u nás v tuhle chvíli není jako možná. A nic proti důchodcům, jo, samozřejmě já chápu, každý, kdo odpracuje, prostě má právo, jde do důchodu, bere prostě důchod a tak dále. Ale ta realita, jak jsou na to mladý vlastně rodiny, je někde úplně jinde. Ale to je ta jedna část. Ale těch žen, zpravidla žen, se potom týká i ta druhá část, kdy zase, kdy už sice odrostou děti, ta žena má možnost se jako chvilku nadechnout. Ale zase nám prostě stárnou ty rodiče. A máme tady druhou etapu, která většinou jde za ženou, která potom vlastně přebírá tu péči a tu pomoc zase o ty své rodiče. Takže mnoho takových těch překážek a to, co vlastně by i ta žena potřebovala v rámci těch podmínek, a to jsou právě třeba ty varianty těch zkrácených úvazků. A ne, aby žena potom řekla, tak mi dej ty nižší plat i v rámci toho zkráceného úvazku, protože má pocit, že musí být vděčná za to, že jí zaměstnavatel umožnil zkrácený úvazek. Což se děje taky. Takže to v tomu samozřejmě ještě jako přispívá, protože všechny tyhle ty vlastně ty čísla, o kterých tady hovoříme, jsou daný na hodinovou sazbu, jestli se nepletu, přepočtený. Jo, a jsme tam. No jasně, tak jako ta flexibilita je prostě velký problém našeho pracovního trhu a ta změna je vlastně v podstatě pomalá a podpora tam vlastně není žádná. Já často říkám, že tak jak všichni vlastně máme tu rodinu jako vlastně nejdůležitější součást svého života, tak pak najednou se vlastně jakoby chováme k těm, kteří ty děti mají jako velmi macešsky. Každý politik, když jde do voleb, že jo, tak jako se pořád jakoby zaštiťuje tou svojí rodinou, jak je pro ně jak je důležitá a tak dále, ale pak neděláme nic pro to, aby těm, kteří mají prostě ty děti v péči, nebo kteří rodinám s dětmi, teda jsme jako víc pomohli překonat vlastně, když je to relativně jakoby krátký období toho života, kdy je potřeba vlastně pomoc. A mně se moc líbí jako ty země, které jednak teda platí ženám mateřskou nebo rodičovskou dovolenou v plné výši platu, to znamená, že tam není jako takový finanční výpadek a navíc pak tam existují služby vlastně pro rodiny s dětmi, tak aby ta žena alespoň na ten zkrácený úvazek se mohla do té práce vrátit. A tím nevzniká taková propast, jaká nám tady vzniká, ať už teda profesní, ale i finanční, protože být jako dlouho na rodičovské dovolené je opravdu jako finančně náročná záležitost. A nevím, proč by zrovna ti, kteří se starají o to, abychom měli děti v této zemi, tak proč na to mají vlastně doplácet, když to dělají pro celou společnost. A to je velká škoda. Ono na jednu stranu samozřejmě můžeme říct, že tady máme jakoby v Čechách ten luxus tří, čtyřleté mateřské dovolené, což taky samozřejmě ve světě nebo na západ od nás vůbec není samozřejmě obvyklá záležitost, ale zase otázka je potom za jakých podmínek. No my jsme si nějak zapomněli jakoby uvědomovat, z jakého důvodu vlastně vznikly tady ty dlouhé rodičovské dovolené, že jo? Tenkrát byla snaha vytlačit ženy z trhu práce jako opravdu jako úmyslně, ale tak, jak se prostě mění situace, to znamená, teď nejsou vlastně lidi a trh práce by potřeboval ty lidi a taky náklady prostě významně vzrostly. Tak by nám všem pomohlo, pokud bychom vytvořili prostě podmínky pro ženy tak, aby alespoň pár hodin v týdnu mohly pracovat, nestratili kontakt s tou svojí kariérou
a prostě cítili se realizované v práci. Samozřejmě, že jsou ženy, které to nechtějí, ale to je vždycky a nic proti tomu, pokud někdo chce být jako matka a hospodyně, tak ať je. Prostě ta možnost volby je vlastně to nejlepší, co můžeme komukoli poskytnout. Díky, že to zmiňuješ, protože my jsme i minule vlastně s Helenkou narazili na to, že tady speciálně, nevím, jestli je to jenom téma tady v Čechách, já jsem to vlastně nikdy jinde takhle nezažila, že máme tendenci jako nálepkovat ty ženy a že vlastně nic není dobře, jo. Že když se ta žena rozhodne, že prostě jí naplňuje to rodičovství, můžou si to třeba finančně dovolit, nebo jsou tam jiný důvody, to je jedno, tak je to hnedka zlatokopka, která prostě parazituje na tom muži, který teda chudá, chodí do té práce, vydělává ty peníze. A nebo zase má třeba takovou kariéru, nebo takovou pozici, nebo takový povolání, který prostě nesmírně naplňuje, jsou to třeba ženy ve výzkumu, nebo cokoliv, jo, že nechtějí úplně vypadnout prostě na 3, na 4 roky, chtějí být nějakým způsobem vlastně s tou prací jakoby spjatý, pokračovat dál, tak to jsou zase kariéristky. Jo, a že vlastně nic mezi tím jako vlastně není. No jako my tady jakoby s tou tolerancí máme jako i k různým názorům, vlastně to je i v jiných diskuzích, jako nejsme zrovna na to jakoby dobrá společnost a je to určitě věc, kterou se musíme jako postupně učit. A i taková ta úcta a možná i něco nějaký jakoby pokory k těm, který se prostě rozhodnou nějak možná i netypicky. U nás vlastně fakt není hnedka toho člověka, ať je to žena nebo muž, jako kritizujeme a nějak si ho prostě podle stereotypu připodobňujeme asi k něčemu, co my sami si myslíme, že je nejlepší. Ale to je špatně, že jo? To je úplně jako jasný. Jako nám to tady, tohle tady jako velmi výborně, ideálně ještě toho člověka odsoudit bez jeho přítomnosti, už si tam něco dát, si tam nějakou domněnku. A aniž se toho člověka třeba jako zeptáme, na to už jako nemáme ty koule jako jít a vzít, hele, co tě k tomu vedlo? Proč jsi se rozhodl nebo rozhodla tak, jak jsi se rozhodla, jo? Vůbec. Prostě máme hotovo, sami si to tak nějak v sobě jako si na to odpovíme, máme vyřešeno, jako jo. To je jako, říkám, zažila jsem to osobně na vlastní kůži několikrát a určitě i ty a spoustu jiných lidí, takže tohle to musím říct, že jako, jak se říká, úspěch se v Čechách neodpouští a spousta dalších věcí, takže tak. Ale No, dobře, to, určitě. co tomu samozřejmě určitě nepomohlo, i teďka je změna v režimu vlastně dohodářů od ledna, to znamená, to je zase další krok prostě, nebo 4 kroky zpátky. Ale dobře, to asi není dneska úplně tady tím tématem, ale určitě tady nechceme jako plakat nad nějakým rozlitým mlékem a jak jsme na tom strašně špatně a to, ale spíš jako hledat nějakou tu cestu ven. Ty tady pracuješ já jsem se dívala, jsem si procházela včera ještě i stránky a podobně těch projektů, tam máte opravdu obrovské množství. A jeden vlastně, který tady vlastně máme teďka před sebou, a ty nám k tomu určitě řekneš něco víc o tomto projektu. A potom na závěr bych se tě ráda i zeptala, jak z toho vlastně všeho vůbec jakoby ven a jestli třeba máš nějaké svoje doporučení pro právě obor hospitality, který je v tomto ohledu taky jako přehnaný, nebo je takhle. Ve službách samozřejmě pracuje výrazným větší množství žen, to samozřejmě, ale v tom top managementu, i když se ta situace opravdu jako zlepšuje, to zase ne, že ne, ale pořád je to nebe a dudy opravdu, tak jestli tam potom budeš mít nějaký třeba osobní doporučení pro každou ženu. Já jsem třeba na Vysoké škole ekonomické, ještě když jsem tam učila, tak jsem vždycky tu otázku pokládala studentkám. Já říkám, v hlavě si myslete nějakou částku, kterou byste si přáli jako nástupní plat. A já jsem se jich neptala, kolik. Prostě oni si ji jako mysleli. A vždycky, když už jsem teda viděla, že má jako namyšleno, tu svoji částku, já říkám, a teďka přidejte 20%. A to směla jestli vidět ten výraz těch slečen, jestli jak na mě vyvalili ty oči, říkali, jakože cože. Já říkám, ano, tak na této částce začněte, až začnete vyjednávat o vašem platu, jo. Ať neděláte stejnou chybu, jako jsme dělali my, že my jsme ty informace tenkrát neměli. Jasně. Dobře, tak pojďme se podívat tady na tento projekt EEP. Tohle je hrozně hezký nástroj. Není to jako vyloženě náš projekt, je to projekt UN Global Compact a UN Women. To znamená globální projekt, ve spolupráci právě s naší organizací vymyslel teda UN Women zejména. A je to vlastně takový nástroj pro firmy, jak
přistoupit k rovným příležitostem. A je poměrně jednoduchý. Je tam jako 7 principů, co by měly firmy udělat pro to, aby se ženám lépe u nich pracovalo. A ty principy jsou jakoby dobře popsaný a dá se s nimi jakoby dobře pracovat a můžou být takovým vodítkem. A firma, která souzní vlastně s těmi principy, tak se může stát signatářem tady toho projektu a my jim s tím pomůžeme, protože my jsme ambasadorkami pro Českou republiku. A neznamená to nic jakoby náročného, je to zadarmo, takže může se k tomu přidat. Ovšem, jako to přidání se znamená, že firma vytvoří jakýsi akční plán na příští rok, co by chtěla jako v oblasti právě rovných příležitostí změnit. Ale může to být, většina firm, které přistupují, to dělají tak, že ke každému tomu principu si jako vymyslí jeden bod, který by pomohl vlastně jejich firmě v tom, aby se posunula někam dál. A za rok si sama ta firma jakoby vyhodnotí, jestli se jí to povedlo. To, co se povedlo, tak samozřejmě je prýma. Když se to nepovede, tak se zamyslí nad tím, jak to udělat lépe, nebo jestli i nadále je to její priorita. A zase na další rok si vytvoří další akční plán. My jsme se jako naše organizace rozhodli, že uděláme takovou komunitu tady těch firm, které jsou v rovných příležitostech už jako zkušené a dobré, nebo jsou teda už signatářem tady toho projektu a že budeme vlastně sdílet s ostatními, s těmi méně zkušenými ty zkušenosti těchto firm, jaké tam dělají programy, projekty, co se jim osvědčilo, co se jim neosvědčilo. A děláme zhruba teda 4x za rok takováhle setkání, kde si tyhle zkušenosti vyměňujeme, protože já jsem fakt zcela přesvědčená, že bez toho zapojení žen jako do trhu práce a do vedení organizací se vlastně jako nikam neposuneme, protože jak jsme si tady říkali, jako lidi na trhu chybí, ženy jsou velmi vzdělané a jenom potřebují, aby trošku ty podmínky v práci jim vyhovovaly líp, protože chtě nechtě ta péče je zatím převážně na nich. Já Takže to možná je pro zkušenost. posluchače si tady dovolím přečíst, kdo s námi teďka nekouká, jenom poslouchá. Tady uvádíš, že dle studie McKinsey byl ve 200 organizacích s ženami v managementu v Evropě výkon o 41% a čistý zisk o 56% vyšší. A České republice by větší zastoupení žen přineslo růst HDP až o 8%, což je jako hodně. Kdo trošičku sleduje jako vlastně vůbec jako výkon HDP. A obecně z dlouhodobého hlediska zkvalitnit pracovní nabídky pro ženy, zvýšit zastoupení žen ve vrcholovém managementu a připravit ženy na využití právě těch nových příležitostí. Co jsou právě No, ty ono jde pohledy? hlavně o to, že jak jsme říkali, jako žen s vysokou školou je tady více k 60%. A když si vemu, že my jako společnost vlastně jim teda pomůžeme dosáhnout tady toho vzdělání a potom to vzdělání neumíme zpátky uplatnit vlastně do trhu práce, tak vlastně se ochuzujeme úplně všichni, protože ta investice, nechci říct, že by byla na nic, určitě se projeví, ať už teda jako v kvalitě výchovy dětí a jinde prostě, ale jako v tom trhu práce se nám to vlastně ztratí a tak si myslím, že bychom měli vytvářet podmínky pro to, aby se tam ženy mohly ty svoje talenty vlastně uplatnit. Já jsem si všimla, že BPVčko, vy máte mentoringový vlastně programy právě pro mladé podnikatelky nebo pro začínající podnikatelky. Teď jsem viděla, že tam končil nějaký další ročník. Chceš tady k tomu třeba něco posluchačům, posluchačkám říct, protože třeba by to pro někoho z nich bylo zajímavé, protože často i ať už z pozice třeba klientů, anebo vůbec jakoby začínajících, nově přicházejících lidí třeba i do našeho biznisu, který je zase samozřejmě něčím jako specifický, ale jakoby řekněme obchodní pravidla nebo principy, ty jsou přenositelné. Tak chtěla bys tady o tom něco vlastně sdělit? No, mentoring je určitě jako jedna z oblastí, které my se věnujeme hodně, protože předávání vlastně zkušeností je podle mého názoru jako velmi dobré vzdělávání a u žen to funguje fakt jako dobře.
Já jsem v roce 2010 vymyslela takový koncept, který jsme nazvali Speed Mentoring. A je to vlastně takový jakoby týmový mentoring. Ve velmi krátké době ženy diskutují na nějaká témata. A my každoročně děláme vlastně jakoby souvislý program pro různé skupiny žen. To znamená, že vytvoříme, prostě pospojujeme nějaká témata tak, aby tam byl nějaký začátek a nějaký konec, jakoby posun, aby to dávalo nějaký smysl. A máme takovéhle programy, ať už teda pro ženy z firem, což je teda u nás velmi populární projekt, protože to děláme jako mezifiremní mentoring, kdy se ženy prostě scházejí každý měsíc jako v jiné firmě a mají tam dvě jiné mentorky s nějakými tématy. Tak zrovna tak děláme mentoringy pro podnikatelky, ať už teda v rámci našeho projektu Akademie pro začínající podnikatelky, nebo i v rámci jiných projektů máme vždycky nějaké mentoringové programy. A možná je fajn na to fakt jako upozornit, protože současně s tím mentoringem vlastně probíhá i networking. Jako ženy obecně jsou v networkingu slabší, zejména proto, že nemají ten čas, aby se tomu věnovaly, tak využití každé téhle příležitosti na to, že si žena rozšiřuje tu svoji profesní síť a že poznává vlastně jiné ženy a jak jsem říkala, jako velmi důležité je poznávat ženy jako vzory a to nemusí být nějaké jakoby super velké vzory, jako může to být nějaká kolegyně, která si prostě s nějakou situací poradí trochu lépe, než si v tom okamžiku třeba umím poradit já. Může být dokonce i mladší, jako prostě nehraje tam nic jako takového role, než ta zkušenost, která, když se sdílí a může někoho dalšího podpořit, tak, jak jsem říkala, je opravdu významným vzdělávacím prvkem a může tu ženu jako velmi posunout. No a ještě teda jako statistiky taky ukazují, že právě mentoring jako u žen funguje jakoby mnohem lépe než u mužů, že muži mají raději asi koučování, protože to je víc jakoby výkonové, muži jsou obecně zaměření na výkon, kdežto pro ženy funguje právě tady to sdílení. To potvrzuju a i třeba vnímám u sebe, že když mi jde, já to vlastně nerozlišuju, protože je to, řekněme, nějaký čas, který si ten daný člověk se mnou vlastně platí a vlastně pracuju s různýma technikama. Ale co teda můžu potvrdit, je to, že většinou mužům opravdu stačí třeba 60 minut. S ženou pod 90 minut nepadá v úvahu, protože na začátku potřebuje takový ten prostor a vůbec jakoby se naladit k tomu, abychom se vlastně dostali potom k tomu tématu, který potom těch následujících třeba 60 minut potřebujeme jakoby intenzivně řešit. Takže je, ten přístup je samozřejmě odlišný, ale je to tak jako úplně v pořádku. Jako když se říká, že rovnost není stejnost, že? Takže je to tak. Výborně. Tady, jestli se nepletu, tak tady o tom projektu, o kterém jsi vlastně před chvílí hovořila, tak to je tady ta pětka, tady ta rovnost mužů a žen, ale samozřejmě tady, jak pokud se třeba diváci teďka podívají, tak těch projektů samozřejmě běhuje mnohem více, ale tady to VEPčko se týká právě toho pátého. Já vím, že ten mentoring vlastně probíhá, ten speed mentoring, což za mě jako je velká pecka, probíhá i právě v rámci Equal Pay Day, ten druhý den. Měla jsem několik let vlastně možností být přítomná a bylo to naprosto jako úžasný. Ta energie je úplně jakoby skvělá a boží. A co mě tam vždycky jako velmi potěšilo, že tam vlastně i rostl počet přítomných mužů. Jo. Jo, protože samozřejmě toto téma se právě netýká rozhodně jenom žen, je to celospolečenský téma a vlastně všichni máme v sobě zastoupenou jaksi tu mužskou a ženskou část. Když se budeme vlastně bavit o té kultivaci, vlastně ženy se naučily kultivovat tu, řekněme, tu mužskou část v sobě, právě aby byly tak nějak jako, aby zvládly vlastně to pracovní nasazení a to všechno, co mají. Ale vlastně ta ženská část, nebo řekněme, ta ženská kvalita, jo, té osobnosti byla dlouhou dobu potlačovaná, protože se chápala jako něco jako slabýho, jako horšího, nebo nevím, já to nedokážu asi úplně přesně pojmenovat. A teďka je zajímavý, že vlastně i mnoho mužů, vlastně i třeba z toho top managementu, vlastně přichází s tou ideou a vlastně jim dochází, že
je to jako yin a yang, že jo, ty jedný mince, že prostě i ta ženská kvalita toho managementu, stejně tak jako ta mužská, je vlastně potřeba, aby, protože to je ten celek, to je ta jednota, která vlastně potom nás vlastně dovede třeba k těm lepším jakoby cílům a výsledkům. Takže je prostě úžasný to, co tady děláte už tolik let. A je třeba něco, co bys ráda jako zmínila, co třeba i vnímáš, já vím, že ty jsi v tom taková jako velmi skromná a nejseš chlubivý typ, ale dokázala bys třeba za těch 15 let se událo jako neskutečné množství věcí, co se vám jako povedlo v rámci ať už BPVčka nebo čehokoliv dalšího, protože ty těch projektů máš za sebou mrak, jo. Tak je třeba, to by se tady mohly být jako další 14 dní, než bys to všechno vlastně řekla, ale dokážeš třeba vypíchnout jednu, dvě, tři věci, kde víš, že jste měli vlastně přímý vliv jako na tu změnu a co to třeba bylo, přiblížit to divákům, aby měli nějakou konkrétní představu, co už se vlastně odehrálo, co už se zlepšilo. No, tak já musím říct, že jako vlastně teď, když se člověk zamýšlí nad tím, že máme 15 let, tak se trošku jako vzpomíná na to, jak to vypadalo na tom začátku, že jo, když z velmi skromné akce teda se teď stala jako mezinárodní vlastně velmi uznávaná aktivita, kterou vlastně si našlo i OECD a podpořilo nás, jako stali jsme se vlajkovým projektem Středoevropské iniciativy, takže skoro jako to bývá v Čechách, tak jsme víc uznávaní v zahraničí než tady v Čechách, což mě jako by docela Ano, mrzí. to je taková Ale česká, já bych to řekla už jako český standard, že Češi jsou nejvíc oceňovaní v zahraničí. No, tak jsem ale zase ráda, že jako ze zahraničí se sem přijedou jako lidi podívat a inspirovat To už je velká a že věc, to jako. třeba to je fakt jako, myslím si, že velká věc, kterou si člověk úplně tak sám neuvědomí, ale jako je hrozně hezký, když člověk vidí jako přímo, tak ten přímý vliv určitě byl na to, že jsme to tady rozmluvili, jako že jsme řekli, hele, je tady nějaký problém, prostě je potřeba ho řešit a tak pojďme do toho, ale pak jsou A tam ty není to úplně, výmysl, jsou to vlastně, je to podložený vlastně hardkorovýma číslama, protože na čísla vždycky ty lidi jako slyší, že? Ano, a pak jsou tady ty jako vyloženě jako individuální osobní příběhy, kdy se tam najdou vlastně kamarádky, který jako vznikne kamarádství. Tam nedávno mi jedna účastnice pravidelná konference řekla, tyhle, já jsem se nad tím zamyslela a já vlastně všechny lidi, se kterými se teď kamarádím a s kterými pracuju, jsem poznala na Equal Pay Day. Jo, tak to jsou takové jakoby úplné drobnosti, ale když tady teď vidím ty fotky, tak představte si, že my jsme jakoby pomalinku říkali, že nám, hele, jako tou barvou té konference je červená. Jako červená znamená mínus v účetnictví. Pojďme si zkusit vzít ten symbol jakoby na sebe. Jako úplně původním symbolem byla červená kabelka a teď, když se podíváte jakoby do Ano, já toho jsem si ji kvůli sálu, tobě tenkrát kupovala. jo. Když se podíváte do toho sálu, tak se to tam prostě červení. A jako tenkrát mi ženy říkaly, hele, já si tohle neoblíknu, to je prostě taková jako divná barva, taková jako agresivní. A tak skoro bych řekla, že jsme spoustu žen jako naučili nosit červenou barvu, což vypadá jako, že malej dopad, ale ona ta červená barva sebou nese zase to sebevědomí, protože přece jenom člověk potřebuje sebevědomí, když jde do takovéhle výrazné barvy. No, ale opravdu nejvíc si cením toho networkingu a toho setkání a těch projektů, které ženy posléze jako dělají společně. A nebo se stávají ještě i takové věci, že některá jako vysoká manažerka sedí u toho networkingového stolu a pak mi za 3 dny po akci volá a říká, ty hele, u toho mýho stolu seděla jako taková blondýna. A ta byla jakoby úžasná, ale já ji v tom seznamu těch účastnic neumím identifikovat. Nevíš, která by to mohla být, já bych ji chtěla do práce, abych ji chtěla nabídnout prostě jakoby pozici. Tak to jsou taky vlastně takové jako drobnosti, které kromě toho jako společenského vlivu určitě jako přinášejí užitek a radost. No a ještě poslední věc mě napadá, že my jako ukazujeme ženy, expertky, které mluví vlastně na té konferenci, nejenom mentorky, ale které jsou jako speakerinněmi, což je ošklivý slovo teda, na té konferenci. Některé z nich jako vystupují u nás třeba poprvé, ale posléze se stanou jakoby vyhledávanými odbornicemi, které začínají zvát na další konference. A taky není výjimkou, že mi organizátoři konferencí volají, jestli bych jim nedoporučila nějakou odbornici na oblast, ve které zrovna ta konference je,
což mě teda nesmírně těší, protože jak dobře víme, tak na konferencích teda příliš žen zatím nevystupuje a to si myslím, že může být další oblast, na kterou můžeme mít vliv a určitě by se měla změnit, protože jak jsme si říkali předtím, ty názory jako žen by měly být slyšet a měly by být pokud možno teda akceptovány. Děkuju moc, to je krásný. A pomalinku se blížíme k závěru. A já bych tě poprosila, jak už jsem předeslala před chviličkou, jestli máš nějaké poselství, nějaké doporučení, nějakou radu, tip, prostě cokoliv, co by si vzkázala ženám, že tím, že tam vlastně máš i ten vhled do toho oboru hospitality, hotelnictví, pohostinství a tak dále, měla si možnost to vlastně navnímat, že ten obor zase si nese taky nějaký své specifika, že jo, tak jako každý, i když ono to asi bude velmi přenositelný i pro všechny ostatní ženy v rámci jakéhokoliv jiného oboru. Máš nějaké doporučení čehokoliv, s čím vlastně ty ženy mohou začít jakoby sami u sebe? Tak já si myslím, že už je tady doba, kdy bychom měli zcela jasně vyjadřovat svoje potřeby. A to vyjadřovat je sofistikovaně, to znamená připravit si to, jako podložit to pokud možno nějakými fakty a snažit se vlastně i v té práci si prostě vyjednat takové podmínky, aby nám vyhovovaly, abychom se mohli jako plně realizovat. To je určitě prostě, jak jsem říkala, ten náš hlas by měl být slyšet a nemá vůbec žádný význam, jako říkat si to někde jako na chodbě. Lepší je, když by se ženy třeba spojily a připravily nějaký návrh, jak by to viděly, že by to šlo dělat jinak, tak aby se jim lépe v té firmě pracovalo. A vůbec to spojení a vzájemná podpora žen je věc vlastně, se kterou já pracuji jakoby od začátku a je vidět, že pokud se ženy spojí, tak dokáží neuvěřitelné věci. To je další jakoby z mých hesel, který používáme při té konferenci. A to fakt jako funguje, jo. Nemá cenu se prostě jako vzájemně pomlouvat nebo jiným způsobem hejtit, ale pro užitečnost všech, včetně těch našich šéfů, kteří to opravdu možná často jako nevědí, jaké máme ty Oni to nevidí, potřeby, protože jakože oni to nežijou, oni to nežijou. přesně tak, není to jako jejich vlastně starost a jejich překážka, takže my se musíme snažit ty překážky jim vysvětlit, protože o co tady vlastně jako jde v reálu, jde o to, aby se nám jakoby dobře pracovalo a dobře žilo. Takže pojďme do toho, prostě pojďme se snažit to změnit a určitě budeme všichni šťastnější. Je to tak? Protože když je šťastná žena, tak je šťastná celá rodina potom, že? No, tak my jsme všichni šťastní, šťastní, ale snažíme se. Leni, já ti moc děkuju za tvůj dnešní čas. Vím, že jsi velmi časově vytížená žena, takže o to víc jako dvojnásob si toho moc cením. Pokud toto téma někoho oslovilo, nebo máte pocit, že se vás týká, nebo by vás možná k tomu jenom zajímalo víc vhledů, víc informací, jedna z možností je právě skočit na Equal Pay Day. Vstupenky jsou stále online k dispozici, pokud nás teda posloucháte ještě dneska nebo zítra. V každém případě jako není třeba plakat, protože za rok ta akce tady bude zase na jaře, je to každý vlastně jaro. A tradičně to máte vždycky tady ve Vysočanském Klarionu, takže tam místa je opravdu jakoby dost. Ale bývá tam teda plno, to je pravda. A je to jako moc hezká akce, ale nejenom toto. Samozřejmě může vás inspirovat spousta dalších věcí v rámci BPVčka. A takže věřím, že třeba tam je tam i spousta informací, které vlastně si můžete načíst a už se můžete nechat inspirovat i do vašeho vlastního podnikání. Protože stačí baby steps, prostě každý nějaký jeden krůček, jak jsi si říkala, jeden bod, klidně si dát jeden bod na ten rok, ale potom za těch pár let, když se ohlídnete, tak najednou vidíte, že jste někde úplně jinde, než byla ta původní startovní čára. Takže Leničko, ještě jednou moc děkuju. Děkuji A taky. přeju, ať se daří i nadále. Jsem ráda, že si toto téma tady v České republice otevřela a i takovým, jak bych řekla, citlivým a srozumitelným způsobem. Je vidět, že tam se spojily všechny tvoje kvality, které máš, které jsi do toho vložila. A máš i kolem sebe skvělý tým jako lidí a podporovatelů.
Takže za to moc, moc děkuju, že pomáháš dělat to biznisové nebo to pracovní prostředí lepší pro Moc všechny. děkuji. Děkuji. Takže kontakty tady máte, takže loučíme se z dnešního vysílání. Děkujeme za váš čas. Pokud byste měli nějaký tip na ženu či muže, nebo jste to vy sami, koho toto téma třeba nějakým způsobem zajímá, oslovuje, nebo se ho přímo týká, nebo se mu věnujete a máte jakoukoliv vazbu třeba do hospitality, tak budu ráda, když mě nakontaktujete a domluvíme si další natáčení, kde budeme šířit inspiraci dál a dál. Takže mějte krásný den, ale mě ještě jednou moc děkuju. Děkuji taky. Hezký den.